Dobrý večer. Takže bez politiky se dneska obejdeme. Takže můžeme začít. Ono je vlastně strašně těžké mluvit o festivalu, protože většina z vás ho zná, ale vlastně za těch 20 let jsem si uvědomil, že už jsme tak trochu pamětníky a ne všechno vy si pamatujete. Každopádně základem festivalu je kvalitní filmy. Jo? Uvádět filmy, které nikde jinde není možný vidět, protože nás by ani nebavilo vlastně dělat něco, co dělají jiní. Jo? Filmové festivaly jsou známý červenými koberci. Jo? Většinou jsou krátký ty koberce a chodí po nich hvězdy. My koberce nemáme, my máme bílou čáru, o který chodí všichni. Nutno říct, že třeba zahraniční hosté to velmi vítají, protože když se v hlavě ztratí třeba nad ránem, když hledají svůj hotel, tak díky té bílé čáře ho nakonec najdou. Ale ono to opravdu propojuje vlastně všechna místa, která s festivalem v těch 6 dnech nějakým způsobem souvisejí. A to je ten nejdelší koberec, jaký můžeme nakreslit. Festival je také známý tím, že kromě klasické architektury, smyslu přebudování těch prostorů, buduje svoji vlastní architekturu, že vstupuje do toho veřejného prostoru. Letos dokonce oceněném v ročence architektů Josef Čančík a Vít Čemek, tohle je, vypadá to jako Stanley Kubrick, ale je to továrna, z roku by byla továrna. A pro mě to je vlastně strašně zajímavý test toho, jak to náměstí, který pro spoustu lidí je tak nudný, že nedojdou od jednoho konce k druhému, může fungovat naopak velmi kreativně. Tady je bludiště, jak je vidět, počasí na konci října je velmi různý, takže zde je bludiště podpořeno ještě mlhou, jo? Aby opravdu jste se jen tak do té rozhledny na konci nedostali. A vlastně to je zajímavý, že ten festival vytváří skupina lidí, kteří jsou sami velmi výrazné osobnosti a věnují část svého času, talentu, energie, nápadu tomu, aby dotvořili ten projekt. Že to není jako o mně nebo o pár lidech, ale že to je opravdu velmi unikátní skupina lidí. Tady vidíte vlajku, myslím, že jsme jediný festival, který má svoji vlajku. Navíc máme teda symbol trichtýř, který můžete různě natáčet, je to ta kamera, jo, můžete líp slyšet. A tady je právě vidět, že když ten trichtýř nebo kameru otočíte, tak vlastně najednou vnímáte ten svět úplně jinak. Tady to je ruský režisér Viktor Kosakovský, který natáčel film o tom, že jsou, hledal, kde je země koule propojitelná ze zemi do země, jo, oceán na druhé straně. A ty filmy tohleto umí velmi dobře, že s váma tak jako hlavou vzhůru, že vás postaví. Takový filmy hledáme, aby nás ještě po těch 20 letech překvapili. Jihlava je známá i tím, že se snaží podporovat přemýšlení, publikaci, psaní o filmu. Před 20 lety nebyly skoro žádné knížky o historii dokumentu, tak jsme se snažili to nastartovat. Dneska už to naštěstí běží samo a takhle dáme různý jiné příležitosti. Toto je režisér Jan Němec, jedna z legend, která tady v Jihlavě byla a myslím, že ta komorní atmosféra, který ten festival, věřím si, furt drží, umožňuje se i s těma legendama potkat velmi neformálním způsobem. Jan Němec už není mezi námi, ale jeho film letos bude mít na měsíc Karlových Varech premiéru. Ale nemáme jenom velký projekce, máme i projekce třeba v Jihlavských Bytech, Váš domácí festival, což vlastně vzniklo velmi paradoxně v době, kdy jsme neměli žádné peníze a potřebovali jsme nové kinosály, tak jsme si otevřeli několik kinosálů takhle v Jihlavských Bytech, ale zároveň nás na tom lákala ta hravost, že to není jako v kině, jo? Že přijdete někomu domů, sednete si k němu do gauče, s ním se díváte na televizi, ale vlastně se nedíváte třeba na zprávy nebo na nějaký show, díváte se na dokumenty, ale vládne tam velmi osobitá atmosféra, ty lidi můžete mnohem líp poznat. A to jak ty hosty, kteří ty filmy doprovázejí, tak samozřejmě i sebe navzájem. A tady ten živý element se snažíme na festivalu co nejvíce podporovat, takže tady ten člověk hraje na kytaru, je schovaný, to byla dobrá úroda, že je schovaný za těma přepravkama, ale je to vlastně živý jukebox. A kromě toho, že on je živý jukebox, tak je to taky selektor jednoho z nejlepších evropských artových tým, které je v Bruselu. A tady vidíte, jo, to, tam jsou vypsané písničky, které si můžete jako v každém jukeboxu prostě navolit. Akorát, že není to stroj, je tam prostě živý chlapík, který takhle rád si zpestřuje večery a patří to k takovým velmi příjemným momentům noční části, už přece jenom jste viděli hodně filmů. Tady je vyfocená tělocvična, to znamená, tady jsme, jo, tady strop je zároveň ta podlaha. Děkujeme Sokolu, že tady můžou stovky a stovky festivalových návštěvníků přespávat. Přes den vidíte, že nikdo nespí, jo. Já teda nevím, kdy vlastně se tady spí, ale pár hodin denně to asi je možný. Každopádně lidé nespí jenom v tělocvičnách, ale spí třeba i u svých strýčků, kamarádů, tak jsem slyšel 10+ lidí, jo, se vejde
jednopokojového bytu. Dobrovolníci, to je něco, co je pro nás strašně důležité a mnozí z vás bezesporu byli, nebo třeba i budou dobrovolníky festivalu. Jsou to ty kořeny toho festivalu v Jihlavě mimo jiné, jo? Proto ten Rychtýř už zakořeněný, pro mě byl bez kořenů, teďka už je zakořeněný. A jak se dál snažíme zakořenit, tak to je třeba živé kino, že to vzniklo už před mnoha lety, když vlastně v Jihlavě ten festival byl vnímán jako UFO, jo? Že nikdo nevěděl, proč ty lidi jezdí do Jihlavy a jsou v kině od rána do večera, co tam asi dělají a ještě dělají na dokumenty, tak jsme vystrčili ty dokumenty během prázdnin. A teďka v tom vystrkování dokumentů jsme tak úspěšní, že tohle jsme vystrčili do Bruselu, jo? Do Evropského parlamentu. To jsou ozvy nejvlastního festivalu v Bruselu, kde paní eurokomisařka, europoslanci a lidi z Jihlavy, tady z kraje, z města a různí návštěvníci nebo obyvatelé Bruselu se dívají na filmy jihlavský, ale to je jenom zahajovací projekce, jo? To má formát živýho kina. A pak právě ten pán, co hrál na tu kytaru, tak on je jeden z těch programérů tady toho kina Cinema Nova, který už dneska připravuje o 6-denní program, tam přijíždí asi 15 režisérů, kteří uvedli film v Jihlavě a pak jdou do Bruselu. A je to vlastně regulární malý festival. To kino funguje jenom na bázi dobrovolnictví, že oni vlastně mají v Belgii celkem dobrý systém podpory lidí. A tady už jsme se vrátili, když jsem mluvil o tom zakořeněvání, tak tady už jsme se vrátili do Centra dokumentárního filmu, který je v těch Krovech, tam nevím, jestli jste všichni byli, to doporučuji se podívat, tady to je americký velvyslanec, který tam byl asi před měsícem, nevím, jestli tam bude ještě šeřit, ale zkusím zjistit, aby tam to nějak příjemně vypadalo, až tam přijdete. Každopádně ta rekonstrukce kina Dukla, který asi nepamatujete, předtím to bylo jednosálový kino, 300 sedaček a vypadalo to, že to spadne a někteří zastupitelé tam chtěli udělat kanceláře, tak nám se podařilo jim vysvětlit, že to nemá být kanceláře, ale že to má být stále městské kino, které bude sloužit a nabízet nějakou jinou než komerční zábavu. Tak jsem rád, že to podařilo a že budeme prorůstat tady hlavskými chodníky a zemí. Tak.